Tak co tady dneska máme? Základní škola Veselí na Dlužnici. Jasně. Tak jo. Ahoj. Jsem Dobrý. Karel Dobrý. Říkejte mi doktore. Ahoj, doktore. Vítám vás na svém webináři. Jak zvládat stres při výuce deváťáků? Tak kdo nám začne? Tak já třeba začnu. Já jsem Vlaďka. Ahoj, Vlaďko. Ahoj, Vlaďko. Já učím v obou třídách zeměpis a někdy mám pocit, že nepoznají rozdíl mezi Tatrama a Tatránkou. Ahoj, já jsem Věra. Ahoj, Věra. V obou třídách učí německý jazyk. Žáci jsou hodně kreativní, ale bohužel ne ve tvoření věd. Ahoj, já jsem František. Ahoj, Františku. Já učím 9. a občanskou výchovu. Učí se dobře, to nemohu říci. Jen toho v těch hodinách moc nestihne. V dnešní hodině občanské výchovy si probereme přestupky a správní řízení. Pane učiteli, zaspívám jasně. Jo, ale já jsem chtěl probrat trestní právo. Prší, prší. Cože? Prší, prší, si zaspíváme. Tak ale rychle. Prší, prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Takže trestní právo. Pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, mama linka zaplaká. Takže jsme dneska zase nic neudělali. Ahoj, já jsem Petr. Ahoj, Petře. Učím v 9. B výtvarku a při poslední hodině jsme měli dělat zátiši. No představte si, že my ho sežrali. Já učím tedy v 9. třídách ruštinu a dějepis. A rusky se teda za 3 roky 100% nenaučili. Co ty děláš věsnoj? Věsnoj je a gujaj v parke. Krasno. Co ty děláš lietom? Lietom je a gujaj v parke. Krasno. A co ty děláš zimoj, malé koma? Zimoj je a nebujaj. To je masak.
Ahoj, já jsem Eva. Ahoj, Evo. Obou třídách učím češtinu. Vždycky jim hodinám říkám, je to váš boj. Ahoj, já jsem Jirka. Ahoj, Jirko. Já tam učím tělocvik. Představte si, když dělám něco s míčema, oni to prostě už dneska ani nechytí. A kde jsou vlastně třídní učitelky? Ahoj, my jsme třídní učitelky. Ahoj, třídní učitelky. Nezlobte se, my právě dobře děláme maximum. My se fakt snažíme, fakt. Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize, but I don't think we should. A spooky, scary skeleton shouts startling, shrilly screams. They'll sneak under sarcophagus and just won't leave you be. Mám pro vás pár rad, kterými se můžete řídit. Nikdy žákům nelžete! 128 129 130 131 Pane učitelko, já už jich nemůžu! Pane učitelko, kolik ještě? Ježiš, holky, mě se to nepustilo. Takže se to. Jdeme od začátku. A jedeme. Ničím je netírejte. Ach, já hraju na garmoušti u prachožich. На виду, к сожалению, день рождения только раз в году. Nepoužívejte fyzické tresty. Nekřičte na ně! Mluv na hlas! Už nemluv!
Teď nepiš a koukej. Nekoukej a piš. Nevítej. Zrychli. Nebuďte agresivní! I když vám sežrali zátiší, nijak se jim nemstěte. Jsem rád, že jste dali na mé rady. Vaši žáci jsou skvělí. Jsou mnohem lepší, než si někteří z vás myslíte. Nebojujte s nimi. Přeji vám mnoho úspěchů. Milí deváťáci, za všechny učitele vám přejeme hodně úspěchů při vašem dalším studiu na vámi vybraných školách. Přejeme vám hodně úspěchů nejen při studiu, ale i v dalším životě. Máme vás rádi. Ty si nedáš pokoj, že ne? To byla pecka! Nezmyslíš?